Přátelé, vítejte zpátky ve Stellaris v roce 2249. Terranský režim expanduje. Válečné hry, ano, prosím. A naše flotila se vzpamatovává z poslední bitvy proti pirátům. Rozhodně je na čase ji doplnit. Aspoň na úroveň, která je potřeba. Tak, výborně. Je pravda, že v tuhle chvíli teda hlavně investujeme do rozvoje všeho, co vůbec můžeme rozvíjet. Tak, Bigafa, Jo, tady máme zabráno, takže to bude další vesmírná stanice brzy. Jedeme dál, jedeme dál. Kory ještě musíme sebrat, kdyby náhodou. Horší je, že Rebellion prostě nezabereme dlouho, ale to nevadí. Tam se piráti neobjevěj. Teda aspoň bych s tím počítal tak trošku. Aspoň doufal. Tak, jak jsme na tom s velikostí flotily? Počítám, že teď na tom nebudeme úplně dobře. Máme se. Ale špatně na tom taky nejsme, to je fajn. To mě ve vší velké upřímnosti těší. A věřím, že admirála Autaryho taky. Ježiš, ten za chvíli umře, to je bez debat. Jemu je už 81, no a tak jako Gergurovi je 82, takže... Přiznejme si, že tam ta životnost taky už nebude úplně vysoká. A respektive tam vůbec nebude vysoká. Tak, dvě lodě nám tu chybějí, no jo. Tak, teď už jenom jedna. No tak tady máte energii, to jako... Co vám na to mám říct, no? Nemáme tak silnou flotilu, aby jsme proti ním bojovali, bohužel ne. A obávám se, že by to dopadlo jenom velice blbě. Tak, země koukám vylepšená na maximum. Což je ve finále perfektní. No, asi si vyšetříme na administrativní budovy, ať můžeme budovat konečně lepší stavby v koloniích. To se vždycky hodí. No, vidíte to. Ano, tak. Tradice flotily, to je vždycky hezká věc. Takže tady to budeme muset bohužel taky zlikvidovat. Protože tohle bude další území, co budeme muset sníst. Sem budeme expandovat až někdy časem. Ne za dlouho, ale určitě časem. Tak. No. Stanice zatím moc vylepšovat nemůžeme. Není zkrátka a dobře, nejsou prostředky. Tak. Inu dobrá. Takže správní budovy, to je náš další velký cíl. A už jsou spíš ekvivalent, to je dobře. Aha. Gindix, to bude pěkný systém, jako 10 minerálů to nemá každá. Když teda po dvou, to je poměrně smutný. Nevadí, nevadí, jsou i horší věci, které nás mohou v životě potkat. Co flotila, ta už je skoro na stavu, na kterém by měla být. Perfektní, a teď už šetříme na ty budovy. Bezvadný, Korea je naše. Tak to je nádhera. Tak, UV lasery, no tak proč by, konec konců ne. Takže první správní budova, to jsme víceméně chtěli. Tak. Zatím se to budeme rozlézat, aby se nám tady pokud možno neobjevovalo moc pirátů. Protože to by nemuselo dopadnout dobře. A podívejte se na ně. Rivaly zatím nemáme, to je pravda, ale...
Přímě bych to zatím nehrotil teda. Tak, krása. A pak už mám dva systémy a bude to. No tři, tehle bychom taky měli vzít velmi brzy. Tak, Alpha Centauri taky dostane správní budovu, všichni dostanou správní budovu, jo, to abychom si rozuměli. V tomhle nebudeme asi v tuhle chvíli úplně si vybírat. Tak, ježiš, to by bylo, a 12ková planeta, ale to není zas tak, to není zas tak úžasná věc, aby jsme z toho měli, co, kdo umřel, Autari umřel. No, Gunina je na řadě, aby velela naší flotile. Koukám, že první, z které bude velet, bude asi upgrade před bitvou. Možná bychom mohli flotilu mít na 25 úrovni, ale asi jo, před tou bitvou ještě trošku vylepšíme. Tak, to je pravda, ale víte co? Tak, to bude přesně ono. To bude přesně ono. Nicméně... Tak, krása. To zabereme, vylepšíme flotilu, zabereme tyhle dva sektory ještě, no moment vlastně. Pravda, stop. Tak. Možná flotilu nebudeme moc vylepšovat. Jenom třeba o jednu loď. Kdo umřel, guvernér, ježiši. To je vždycky nepříjemná změna. No. To by šlo. Tak jo. Budeme mít kopítko jako guvernérku, to si myslím, že je fajn. A to by nám mělo trošku pomoct k vědě. Tak, taky že pomohlo, výborně. Jo, a někde musíme očividně vylepšit farmu, protože jinak máme problémy s jídlem. Ačkoliv by... Ježiš, tady je planet. No tak, to je smůla pro nás zatím. Kdo nemá práci? Vy nemáte práci, no tak důl. To je jako velmi jednoduchý řešení. S tím vůbec nevidím problém. Tak jo, lepší farmy prostě chvíli budeme muset teďka stavět. Ale tak s tím se asi muselo tak nějak počítat víceméně. Jo, tady bych radši třeba důl jako udělal, jo, to se na mě nezlobte. Nebo laboratoř, jo, ale... Hleďte, ve vědě na tom zase tak blbě nejsme, ale tady třeba není jediná. No, je tu jedna. Dvě by tu mohly být, tři, no. Dobře, udělám laboratoř. Tak jo. Hledáme se flotla, už je o něco silnější, jdeme na to. Nemá cenu čekat. Respektive ono by to možná cenu mělo, ale rozumíme si. Tak, což. Výborně, lepší farma nás nezabije snad. Vy už tady čekáte, vědecká loď, no musíme ji sem poslat. Tak, aby tam včas dorazila. Velká flotila už je na cestě. To můžeme asi udělat, ale... Jo, ještě trošku víc jídla. A ještě, ať máme teda skutečně dostatek. Doly nebo věda? Obávám se, že doly v tuhle chvíli teda. No, podívejte se na to. Krása. Hold teranský režim si vydobil území, co si zasloužil. Tohle bude horší. Tady budou ztráty. Byly. Nebyly to teda ztráty, co by nás položili samozřejmě, ale ztráty to byly.
Takže... Dobrá, tedy. To je všechno krása, no tak jo. A víte co, necháme tu flotilu na 20. To je ideální. Zatím. Pro nás. A místo toho... založíme novou flotilu, která bude mít centrum na základně Huawei. Tak. Prozatím to bude prostě jednoduchá desítková flotila, 10 korvet, nic víc. A bude to prostě hraniční flotila. Jo, a dáme ji rovnou založit. Nevidím důvod, proč ne. Tak jo. První hraniční flotila, výborně, ona se může hodit. Nicméně, můžeme taky vylepšovat, jídlo máme dobrý, takže uděláme tady novou budovu. Tak, tady se pomalečku chystáme k záboru. A tady bychom mohli natěžit pár minerálů, protože proč ne, těch není nikdy dost. Tak, tady si trošku natěžíme, na Siriu si vyčistíme jedno políčko, protože... Ať se tam můžeme taky trošku rozlézt, to samé tady, a teď už víc dělat nebudeme. Tak, jo, betariánská elektrárna, ano, tu bychom chtěli. No, krása. Teď ještě ty dvě stanice bychom měli asi vyrobit, jakmile to půjde. Tak jo. Koukám, že kluci nejsou moc spokojení. Jo, jsou. No, dobře. Tak jo. Ježiš, to je doba. Pozor, torpéda, výborně. Asi jo, tak. Jej, kopítko je tvrdohlavý, co to znamená? Jej, to se mi vůbec nelíbí, no dobře, no. Ale tak jako, zkušenosti dostává jenom pomalejc, no to budeme muset nějak zvládnout, nevadí. Budiš. System reconnaissance completed. Takže perfektní. A postavíme ty dvě základny. Konec konců limit na to máme. A hranice je třeba trošku hlídat. Obzvláště v našem případě, mezi náma. Líbí se mi, že hraniční flotila... Ne, tvoje homebase je Huawei. Tak. A dostanete ještě jednu loď, abyste neřekli, že se na vás kašle, protože to tak může trošku působit, ale není to tak. Tak, výborně. Co tady? No, laboratoř. Tady budou pak dole jednou. Jo, to si můžeme dovolit vyčistit. Perfektní. Jo, tady není furt administrativa. No tak moment, to na to našetříme. Stanice počká. No dobře, no, tak tady máte energii, protože lepší, než abyste na nás útočili v tuhle chvíli. Tak, to nám za stolik nepomůže, ale budíš. Takže jo, stanici určitě.
Jo, těžit bychom taky asi měli. Tak, to je naprosto perfektní. Tak, krása. A asi dáme tady flotile ještě minimálně jednu loď. Protože člověk nikdy neví, co se tady může objevit. Co to je za planetu? Proč tohle nevím? Proč mi tohle nikdo neřekl? To trošku mění náš plán, protože systém BIN bude prostě náš a on je to stejně taky... No tak ježišmarja. Tohle silně mění naše plány. Tenhle svět bude náš, ať to stojí, co to stojí. Připravte kolonizační lodě. Potomhle. Velká flotila už je na cestě. Hraniční jim tam může asi pomoct, ale bude to spíš taková podpora jenom. Hele, se, nová základna, krása. Jo, takže obě základny už jsou, to je dobře. No, jak jsme na tom poměrně teďka silou, to mě trošku zajímá. Dobrý. Dobrý, to jde. Tak, už jedou lodě. Kolonizační loď jsem říkal, že? Možná je to brzo, ale jdeme do toho. Bezvadné. Jo, ale tady jsme chtěli našetřit na... Našetříme, teď to půjde. A tahle planeta je naše. Pardon. To prostě bude. Jo, vědecká loď na cestě. Tak, krása. No. Na co šetříme? Si troufnu říct, teďka možná docela nic. Tak jo, hraniční flotila může taky jet, kdyby náhodou to bylo potřeba. Tak jedna korveta dole, to je v pořádku. Takže domů. Vědecká lodi, vyzkoumej to tady. To je úžasnost. To znamená teda, ale... A vlastně ne, tady taky musí být přístav, to je bez debat. Takže další bude tady, no to je v pořádku, to může být klidně takhle. Vy tu teď musíte čekat, promiňte hoši. A tak asi to neznamená, že se tam musíte nudit, to souhlasím. Tak. No tak naši hlídková flotila úplně teda do boje nezasáhla, ale to nevadí. To je konec konců do jistý míry. V celku základní věc. Zdaleka není ani dokončená, nicméně stanice Huawei teda bude potřebovat určitě prostory pro posádku. Když tady bude flotila sem tam. No, stanice... Jak to uděláme? Huawei bude mít i doky, v tom případě, to je jasný, Gindix Korea, Gindix bude mít určitě aspoň tady přístaviště, ať máme větší flotilu. Tak, to jsou plány no, to jsou těžké plány. Takže vidím, že tady máme víceméně hotovo. Tak. Dobře, to není problém. Vědecká loď už je na cestě. Tady... Jo, stavební taky, ale ta ještě dokončí tohle, to je dobře. Kolonizační loď je na cestě. Bezvadný, perfektní. Výborně. Tak, hoši, vy budete potřebovat jednu novou loď, že jo? To je v pořádku.
A hraniční fotla už je trošku silnější. A za chvíli budeme mít hranice a to bude konec. Hejte hoši, já proti vám nic nemám. Ne, pakt o neútočení prostě nechtěj. Na to švoní, to se dalo čekat, no. Tak, tady jsem slíbil důl, takže tam taky bude. Farmu asi ne, spíš sem dáme laboratoř. Tady ale farmu asi necháme. Do budoucna se to hodit bude a tak jako dvě políčka, to je škoda, to bychom tím zabili. Tak, velká flotila zdá se je obnovená, ještě upgradeujem. Krása. Jak to tady vypadá? Ještě zkoumaj, no nevadí, nedá se nic dělat, jenom ať to hezky doskoumaj. Počkat, máte doskoumáno, no tak moment. Ježiš Maria. Hele, tohle je pěkný úkol pro hraniční flotilu, máme tady kultisty. To znamená, najmeme admirálku, no jakou novou, nebo admirála. Ušetříme, tohle je ve slevě. Tak, a kdo to bude? To je dobrá otázka. Samozřejmě. To by mohl být Feifar. Cheng Feifar. Výborně. A ten si s nima poradí určitě. O tom nepochybuju. No dobře, možná pochybuju, ale jenom maličko. Tak, rychle těžební stanici. Ty už tam jedou, to je dobrý, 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 všechno je dobrý, krása. Mhm. Že my jsme pořád nepostavili tu administrativu na Shaula Prime, nepostavili, no tak teď. Už takřka slibuju. Hele, se, naše loď už se blíží. Krása, tak tady na tohle se těším. Jak to je vypadá? Bitva s kultisty jde dobře. Admirál Cheng Feifar je rozsekal. Vidíte to? A to ani nemá velkou flotilu. To má flotilu, co v podstatě nestojí za řeč. Když to vezmete kolem a kolem. Tak, vy tady děláte co? No, vy děláte to, že budete rozšířit trošičku naše hranice. Vy... no, to nevím. Tak my bychom se pořád mohli tady rozšířit tady do té neutrální zóny, ale... uznávám, že ty dva systémy by za to stály, ale... víte co? Investujeme taky do něčeho trošičku praktičtějšího. Tak. Hezké. Jo, a konečně tu administrativu. Slibuju, že administrativa už bude. Ještě v dnešním díle, ačkoliv už jsem původně plánoval končit. Tak, hezký, potřebujeme... no, tu administrativu. Ne, nebudu vymýšlet blbosti, slibuju. Tak, už se na tom dělá. No a přátelé, myslím si, že s tím můžeme skončit další díl. Teranský režim mezi Gliranským osvíceným královstvím a Varelvivskou unií si zatím drží svoje místo. My budeme samozřejmě dál expandovat, ale doufejme... že nás nic nezaskočí. Protože cizáci jsou všude kolem. Hranice se snažíme střežit. Ale ono nic nemusí být tak jednoduché, jak to vypadá. Takže naschledanou.